Ahoj. Hrdíčky. Ale, takže pokračujeme. Dneska je v plánu hlavně omítat, jo? Ale mezi tím, než se na to omítání dostaneme, tak jsme se rozhodli, nebo Verča rozhodla, protože to je Verčina starost. Takže co budeme dneska, Veru, dělat teďka, hnedka ze startu? No, připravíme se pozemek a zasadíme cibulku, protože už je krásně. No. A ještě? No, budeme hnojit. Ano, ještě pohnojíme polička na brambory. Jen tak trošku, aby se neřeklo. Takže jo. Hele, tady bude cibulka, takže tam teďka namrskáme cibulku, pohrabeme to. Chystáme to, dáme tam cibulku. Tady máme 5 kg hnojiva na brambory přímo a pohnojíme vlastně tady to poličko. Vzadu, no. A pak hurá do baráku a bude se omítat jako život. Tohle by bylo vyřešené. Takže tady ten řádek, to je česnek z minulého roku, jo, co jsme sázeli na podzim. A tady tyhle ty dva řádky, tak je cibula. Normálně bílá a ta červená, no, fialová. No. A tady ty hrobečky, co tady má Verča, nebo ty brázdičky, tak tady jsou vlastně mrkev. Jakoby jarní a pozdní mrkev. Mi bylo řečeno, takže jenom opakuju, co jsem to dostal za informace. Tamhle políčko, tam jsem už naházel to hnojivo, takže hned jak to půjde, zasázíme brambůrky. A tady na ten zbytek, tak tady zase půjdou rajčata, cukety, papriky. Hlavně kozí rohy teda, no. A pro hnidopichy, jo, nepíšte nám, že bychom měli radši dělat na baráku, ať se můžeme přestěhovat, protože my se nepotřebujeme přestěhovat hnedka, teďka. Jo, já myslím, že to prostě stíháme do toho léta, abych tady aspoň já mohl bydlet a nemusel platit nájem. Protože česnek z minulého roku máme ještě teď. Cibula nám došla. Veru, kdy? Na Vánoce. Takže někdy kolem Vánoc. Brambory máme taky ještě teď. Jo? Takže takové ty základní suroviny nám vydržou skoro na celý rok, když si to vypěstujeme. No letos určitě už vydrží, protože jsme přidali brambor a máme o hodně víc cibule než loni. No, takže krása. No, takže se neobtěžujte s komentářama. Radši dělejte na baráku, protože takovéhle komentáře nás fakt nezajímají. No a teďka se teda přesuneme dovnitř. Půjdeme tam do toho malinkého pokojičku, jak jsme naposled stavěli tu zeď. A já to tam dovomítám, pak se přesuneme do velkého pokojičku a tam to taky dovomítám. No a Verča bude v mezičase co? Penetrovat podlahu a natírat stůl? Jo. No, takže Verča bude dneska uklízet, penetrovat a vlastně nám zbylo trošku barvy teďka ze zakázky, co děláme, takže vlastně ten stůl, co máme v baráku, tak ještě natřeme, protože ta barva by byla stejně za 14 dní, za měsíc na vyhození, protože tam fakt jenom troška a ono to udělá takový škraloup a je to na vyhození. No. Takže Veru, jdeme do baráku.
Takže lidičky, podám hlášení. Tady to Verča vyklidila, vymetla, vysáhla. Jo? Dále má celou kuchyň, jo, vymetenou a za chvilku bude penetrovat. Takže napenetruje to tady za 2 metry jenom, protože tady potřebujeme natáhnout trubky na vodu, jo, takže to zatím napenetruje tady a napenetruje celou kuchyň, kde se taky budou táhat trubky, jo. No, já jsem tam dodělal konečně tu malinkou místnostku, takže ta je vyřešená. Teďka tady Verča ještě uklízí. Jinak, tady tu stěnu mám taky hotovou, tamhle ten roh je taky hotový. Já to teďka už jenom vezmu trošičku hladítkem zase, až to trošku zatvrdne a je to. Takže teď už nám zbývá jenom poslední místnost. A to je tato, takže ložnice. Jo? Takže já teďka začnu špricovat zase. Takže já začnu špricovat tady tu stěnu. Takže já budu špricovat a Verča bude penetrovat. Tak. Ať se to tady hejbe. Protože měl by zase dojet otec. A já to tady musím co nejrychleji nachystat. A my bychom to tady potom celou tu místnostku s ním zvomitali nejlépe v jednom dní. No, to je cihla, to bude pěkně sát, je to poměrně rovnitý zdi. Takže to bude krásné, na to se těším. Takže jo, takže já jdu špricovat. A Verča penetrovat. Takže lidičky, viděli jste, máme napenetrováno, dá se říct, jo? Verča tady ještě má nějaké dodělávky, ale to je jenom kvůli mně. To je zebra.
Ano, to je zebra. Takže tady je celá kuchyň napatlaná. S tím, že my sem pojedeme v týdnu ještě jednou, tak dáme ještě jednu vrstvu. A potom, až bude pokračovat video, jo, tak dáme i půl hnedka. Protože my sem pojedeme v týdnu jenom na otočku, že pojedeme kolem, jo? Tak to prostě napenetrujeme a natáčet to nebudu, protože se mi taky nechce tahat kameru a věci, kvůli každý takový němal, to taky trošku zdržuje. No, takže komentáře, máme jenom jednu vrstvu, penetrace jsou zbytečný, protože ty vrstvy budou dvě ve finále. Tak, tady to mám všechno, nebo všechno. Půlku místnosti našpicovanou, že jo? Jo, takže my příště, až dojedeme, takže v druhé části videa budeme špricovat tady tu druhou část. Hnedka nasekáme omytníky, obložíme si okno, že jo? Obložíme si tady futýrka a nasekáme zásuvky do sádry pěkně. Takže to je plán na druhou část videa. S tím, že musíme ještě v druhé části videa dát IPU, jo, semka. Takže máme jeden den na to, aby jsme dali IPU a nasekali omytníky, no. Tak nevím, jestli to všechno zvládnu, ale snad jo, no. Takže tohle video končím? Ne, nekončím. Teďka to stříhám a pokračování za chvíli. Zahájili jsme další den trošku zahradničením. Takže Verča si vybrečela a já jsem byl tak hodný, že se mi to dovolil. Ne, já jsem dostala k narozeninám místo kytičky borůvky. Jo, takže já jsem mi to dovolil, aby si se mohla zasázet takové dvě borůvky. Jo, tak. Takže to je pořešený. Jo, ale podle návodu, co někde Verča vyčetla, jsme tam dali trošku písku, trošku hoblín, nahoru kůru, pak jsme ještě koupili nějakou speciální rašelinu k tomu, promíchali to s tou zeminou, co tady byla, a to poroste jak nejvíc. A dneska je tady Verča, že jo, jak jste viděli, a tam vzadu je kluk jeden náš. Jsme museli omluvit ze školy, protože pojedeme se podívat do další školy, kam teoreticky nastoupí příští rok, až se přestěhujeme. No, takže to bude mít takový exkurzový dneska. Jinak samozřejmě nám velice pomáhá, když je tady s náma, že jo. Viď, Ádo? Je šťastný. No, pak jsme tady byli ještě minule, takže jsme, byli jsme tady vlastně včera, když jsme se vraceli z Prahy, tak jsme na rychlovku natřeli, napenetrovali znova ten vnitřek, kuchyň, takže půjdeme lepit IPU. A tady jsme si pořídili ještě trošku větší míchačku, takže až budeme dělat betony, tak budeme potřebovat velkou míchačku. Ona tamhle ta není špatná, ale vejde se tam do ní docela málo, jo. A hlavně ona, jak je úzká a dlouhá, tak to míchání není úplně stav ideál. Takže tohle to doufáme, že bude míchat líp. No, akorát, že jsem to chytře namazal tady a ono mi to zasralo až tady, no, celý. Takže budu muset nějakým způsobem ještě trošičku očistit, že to vypadá strašně. Takže jo, a ještě tady. Už máme předpěstovaný sazeničky, takže nějaké rajčátka, nějaké papričky. Takže to teďka ještě dáme do baráku za okno, nějaký, kde svítí. A až přijde ten správný čas, tak to půjde na zahrádku hnedka vedle cibule, co jsme sázeli. A česneku. Takže jo, takže my teďka jdeme lepit tu IPU.
A jak lidičky po dlouhých útrapách a boji máme hotovo. Trvalo nám to teda daleko díl, jak bylo v plánu. Myslím, že to uděláme dopoledne. Pak půjdeme do školy s tím klukem podívat. Jenomže nám odešel ventil na bombě, takže jsme museli ještě do Třebíče pro ventil, že? Takže hodina a půl zpoždění. No, takže teďka máme 4 hodiny. No, půl pátý. Ne. Půl šestý máme. Takže to nevypadá, že bych ještě stihl našpricovat další místnost. A nachystal omítníky, jo. Tak ale tady je to taky takhle udělám pěkně. No. A... No a... Kuchyně je teda nachystaná pro vodaře, takže může přijít vodař, natáhnout vodu do kuchyně, do koupelny. No a pak už by se mohl dávat polystyren, že jo. Takže my si teďka dáme svačinku s Verčou a půjdeme omítat. Dnešek končíme. Máme skoro 8 hodin. A jeden pán musí zítra do školy, takže musíme jít dom. Doma stejně budeme až o 9 nejdřív. No, ale máme aspoň omítníky tady na této stěně. To je v pohodě, to je krásně rovná, jo. Ta stěna. Tady bude centiák. Maximálně 2 omítky, jo. Tady je to paráda. Tahle ta zeď, když jsem si ji proměřoval, a tamhle ta zeď, jo, tak to je krásně rovný, tam bude taky trošičku omítky. Akorát tady tahle ta zeď, jo, to je docela problém. Jo, takže tady je zase 5 cm minimálně. Jo, a nahoře mi skoro nevyšel omítníček. No, tady taky prostě. Tamhle ten omítník je na cíhle, nahoře. A tady je zase vrstvička, jo, je ta zeď taková celá prolomená a hlavně padá jakoby tam, jo. Tak jak když se podíváme, zase vrstva, ale to je cihlový, takže to je v pohodě, tu bude krásně nás omítat. No a i ty omítníky mi šly pěkně dát. No a i pánovi je zima už,
A netopíme dneska, ale už jedeme, ne? Takže jo. Takže pokračování za chvíli, budeme je omítat a bude tady asi její otec. A tady ten klučík tady bude, plus ten jeho brácha, nebo ten druhý klučík. No? A možná otec. Tak a my jedeme. 7 hodin máme, přijeli jsme o 9 ráno. Jsem tady já, otec, otcova přítelkyně, Verča samozřejmě, a kluci tady s náma byli. Kluci pomáhali nosit písek, holky Michaly, my jsme nahazovali. S tím, že já jsem musel prvně usadit ty krabice, no, takže jsem je usadil tady na té straně, otec omítal tady. Když to měl otec omítaný, tak se přesunul semka a já jsem vlastně tohle musel našpricovat, tohle musel našpricovat. Pak jsem tady musel nasekat omítníky, jeden, druhý, třetí, jo, tam byl jeden, druhý, no a dolů sami malý, že, omítničky. A zase usadit krabice a tak, takže mě... Já jsem začal omítat v 1 hodinu. A za 1 hodinu, nebo v 1 hodinu jsem začal omítat. Máme 7 hodin, je uklízíno. Takže za 6 hodin jsem zomítal toto a toto. No, otec tady byl vlastně od 9, ten začal od 9, skončil ve 3. S tím, že měl samozřejmě hodinu zhruba na oběd a na kafičko, jo. A ten vlastně udělal za tu dobu tohleto a tohleto. Jo, za tím světlem, jak svítí, no. Takže s omítáním prozatím končíme. Ještě budeme teda nějaký dodělávky, jo, jako samozřejmě, až se vymění okno, tak se zomítají špalety, že jo. Jo, ale jinak je to vlastně všechno v baráku zomítaný. Takže tohle video končí. Vy si určitě říkáte, že jste neviděli časozběr, jak jsme to pěkně zomítali, tak já vám ho tam dám až teďka, protože on bude mít zhruba 10 minut, tak kdo se chce dívat na 10-minutový časozběr, tak může začít, až se s váma rozloučíme. Tak a v příštím videu budeme asi sázet brambory a asi budeme, nebo takhle, určitě budeme buď sázet brambory, jo, a stromečky zase nějaký, a nebo budeme dělat fajnovou v obýváku a strop. Jo. Takže se můžete těšit na montáž selského stropu. Velice už se na to taky určitě těší. Jo. Bude to příjemná změna práce se dřevem. Jo, bude tady to omítání, to je úmorný, už jsme unavení, prostě hodně unavení. Takže ahoj a u dalšího videa. Ahoj.